Já jsem moc rád, že jste přišli na BTC Prague. Já jsem dostal poměrně nelehký úkol od organizátorů, a to ten udělat nějakou přednášku, která by byla o nějakým jako úvodu do Bitcoinu, o tom jako co to vlastně Bitcoin je. A v případě, kdyby tady byl třeba někdo, kdo to ještě neví a chtěl se o tom něco naučit, a zároveň to téma, jako kdyby jak orange pilovat, jak vlastně tu myšlenku jako přenášet dál ke svým přátelům nebo třeba rodině. Tak jsem si s tím jako chvilku lámal hlavu, jak to udělat, jak vlastně tyhle ty věci jak kdyby propojit. A říkal jsem si, že já vlastně takovou přednášku mám, nebo respektive, že dělám přednášku, kterou se vlastně snažím orange pilovat a předávat tu myšlenku ostatním. A tak jsem si říkal, OK, tak já to spojím nějakým způsobem vlastně do jedné přednášky a řeknu vám, proč je ta přednáška postavená tak, jak je postavená. Protože tahle ta přednáška, Bitcoin je mrtev, ať žije Bitcoin, já ji v podstatě dělám někdy od roku 2019, kdy jsem poprvé ji měl v baru u 12 opic, u nás v Prostějově, a to samozřejmě tam jako nebylo tolik lidí, jo. Přišlo na to třeba tak 12 lidí a z nich si tam jako půlka dávala pivko a nevěděla vlastně, proč tam já jsem, jo. Takže od té doby, a mimochodem jmenovala se úplně stejně, Bitcoin je mrtev, ať žije Bitcoin. A já jsem si to tam tak vyprávil sám pro sebe a vlastně jsem se možná jako učil to, jak takovouhle přednášku dělat. A dneska v nějaké už jako několikrát upravené verzi vám ji vlastně tady ukážu a zároveň vám řeknu, proč je postavená tak, jak je postavená, a můžete si z toho třeba odníst to, jak mluvit o Bitcoinu ke svým známým nebo ke své rodině. A asi se nemusím nějak dlouze představovat, nechci si jako nějak úplně moc věřit, ale myslím si, že spousta lidí mě tady zná. A ten clicker úplně nefunguje. Kam mám mířit? Tam nahoru někam? Tak už to jede, výborně. A dělám bitcoinový kanál a vlastně asi spousta z vás ho tady sleduje. On tady, Matouš, říkal, že až budu mít těch 100 000 odběratelů, tak propálím, jak vznikla ta přezdívka, to je pravda. Nicméně v tuhle tu chvíli to vypadá, že to bude ještě trvat, protože zatímco někdy v březnu 2021 tam přibylo 11 000 fanoušků vlastně za jeden měsíc, tak za poslední měsíc to bylo 28 fanoušků. Takže si myslím, že jako pokud pojedem po těch 30 lidech, tak to bude ještě chvilku trvat, jo. Ale ono to dost souvisí s tím, co dělá cena Bitcoinu, o tom se dneska budeme bavit taky. Takže já vždycky vlastně tu přednášku začínám takým story timem, takovým svým příběhem, jak já jsem se vlastně dostal do Bitcoinu. A vlastně tam je to zařazený z toho důvodu, že tam dochází k takovému ztotožnění těch posluchačů s tím, řekněme, mým problémem, jo, nebo s tím jejich problémem. A vlastně já jsem se dozvěděl o Bitcoinu, nebo někdy, slyšel jsem o něm někdy poprvé už v roce 2011. A od svého kamaráda Vaška, mimochodem včera jsem ho tady potkal docela náhodou, a on mi o tom říkal, když Bitcoin stál nějakých jako $10 a vlastně tady v téhleté bublině v roce 2011 ten Bitcoin letěl předtím vlastně někam na $32. A on mi o tom říkal někdy, kdy to stálo $10. Říkal mi, tady jsou nějaký nový digitální peníze, které se nějak těží. A já jsem říkal, tak to je samozřejmě nesmysl, taková věc nemůže fungovat, který blbec by si takovou věc kupoval, jo? A to ten Bitcoin letěl nějaký $32, no a pak se to sesypalo a Bitcoin spadl na $2. Já jsem říkal, výborně, tak je mrtvý, dál to nemusíme řešit, prostě odepsalo to 94%, mrtvola, hotovo, jo? A říkal jsem si sám pro sebe, OK, Bitcoin je mrtev. 2013 jsem zase někoho potkal patrně taky z fakulty informatiky, kde jsem studoval, kde to ti lidi docela dost řešili. Zase mi říkal o Bitcoinu. Já jsem říkal, to nějak bylo, už to není. Říká, to pořád je. A dokonce ten Bitcoin tenkrát už jako zase stál poměrně dost peněz a vyletěl vlastně někam na $270. Zase mi to říkal někdo tak kolem zhruba $100. Já jsem si říkal, hele, to je nějaká blbost. Toto prostě jako to tady bylo, to zase spadne. Měl jsem samozřejmě pravdu, no to zase spadlo na $66, to jsem si říkal, no tentokrát jsem to odhadl, že jo, ono to odepsalo 75%. Nicméně znovu se to zopakovalo už na konci toho roku, 2014, kdy jsem si říkal, OK, tak jako možná bych si o tom měl něco přečíst, ale v podstatě neexistovalo moc dobrých zdrojů, všechno bylo v angličtině, bylo to takový složitý, takový hodně technický, nebo naopak hodně takový jako ekonomický. No ale dočetl jsem se teda na nějakých pofiderních diskuzních fórech, že se to teda obchoduje někde v Japonsku na burze, která se jmenovala MT Gox, kde se předtím obchodovaly kartičky Magic. A já jsem si říkal, takže já mám posílat jako svoje těžce vydřený prachy někam prostě za oceán do Japonska. Já jsem předtím nikdy nedělal ani takovýhle mezinárodní transfer peněz, jo.
A říkal jsem si, jako to asi, já nevím, jestli tohle to bude pro mě. Teď jsem samozřejmě sledoval, jak to znovu letí někam jako na 1100 dolarů, tak mi to zase jak kdyby uletělo a už jsem to tam chtěl, skoro chtěl posílat, ale pak tu burzu, nebo dobře, pro mě tu, nebo prostě to krešlo, tu burzu vykradli, my do teďka nevíme přesně, jak to bylo, a zase to teda spadlo o nějakých, kolik to bylo, 80%, to tam někde napsaný, tak spadlo to na 160 dolarů a tím pádem to odepsalo 85%. Takže jsem si říkal, hele, dobře, že jsem do toho ty peníze nedal, protože ti lidi to tam zase jako nechali. Já jsem si říkal, tak, jsem chytrej, že jsem to neudělal, dobře jim tak, že je paráda. Čili opět Bitcoin je samozřejmě mrtvej. A vlastně někdy v roce 2017, ten příběh možná můj znáte, mi zase někdo říkal o Bitcoinu, jsme byli někde v nějakém sklípku, bylo to na podzim nebo v létě 2017 a říkají mi, hele, slyšel jsi o Bitcoinu? A říkám, to furt je? To není možný, jako už jsem to slyšel moc krát, to vždycky někam jako spadne, úplně se to rozbije, odepíše to prostě strašně moc procent a jako kolik to teďka stojí? No a v té době to zase stálo už třeba jako 3000 dolarů a já jsem si říkal, hele, tak teďka už je fakt čas, jako já si to musím načíst, jo, už to nemůžu dál ignorovat. Takže jsem objevil nějaký první video od Andrease Antonopoulose a jak on to tam jako řeší a Introduction to Bitcoin, konečně byly nějaký zdroje, konečně byly nějaký videa, ty články už byly trošku srozumitelnější a já jsem se do toho jako úplně zamiloval. A samozřejmě se mi stala ta věc, že když už jsem teda do toho chtěl investovat, tak jsem do toho investoval někde, myslím, tady. A to byl Mikuláš, že jo, na Mikuláše 2017, 5. nebo 6. Ale protože jsem si říkal, Bitcoin už je moc drahý, on už v té chvíli totiž stál třeba 10 000 dolarů. Tak jsem si říkal, to je moc drahý pro mě, to bude spíš jako pro ty bohatý, já si musím koupit něco pro chudý, něco jako, kde můžu držet ty celý mince, jo. Tak jsem si koupil nějaký Litecoiny, nějaký Ethery a on jak letěl ten Bitcoin, tak samozřejmě ty shitcoiny vždycky jdou s ním, takže prostě, já jsem, pamatuju si, i Litecoin jsem kupoval za nějakých 90 dolarů a on vyletěl třeba na 400, Ethereum třeba za nějakých 400 dolarů vyletělo na 1400, já jsem se doma točil na židli jak Warren Buffett, a říkal jsem si, tak to bylo jednoduchý, ty vole, jo. To bylo jednoduchý. No pak to samozřejmě znovu vykrešovalo, to asi, kdo jste tady z roku, nebo ta třída, že jo, 2017-18, tak si to pamatujete. Bitcoin tady spadl a já už jsem si ale říkal, že asi něco jako na tom bude, protože už předtím takovýhle věci udělal. A pamatuju si, že vlastně v té době jsem si kupoval první Bitcoin, když to tady udělalo, to byl takový jako lucky shooter by the dip, to tam spadlo na nějakých 5900, ale já jsem to kupoval za nějakých 6100 a pak jsem kupoval průběžně. No a Bitcoin se následně samozřejmě opět propadl, tak už to historicky udělal mockrát, na 3150 v té době a odepsal tím pádem 84%. Jo. A já jsem si už říkal, hele, ale na tom něco je, zvlášť, když to už udělal tolikrát, tak jako já u toho chci prostě zůstat, já si to chci nastudovat a vlastně potom někde tam na konci toho dipu vlastně vznikl Bitcoinový kanál. Jo. A proč to celý vykládám? Protože si vždycky všichni myslí, že Bitcoin je mrtvej a mně se to stalo prostě mockrát a vlastně celý ten příběh vyprávím kvůli tomu, že vám se možná taky stalo, že jste si koupili Bitcoin a on se potom propadl. Tak já vás chci jenom jako ubezpečit, že se to stalo v podstatě všem a mockrát. Když se na ten graf totiž podíváte, tak tohle to možná všichni znáte. Kdo jste nastupovali do Bitcoinu třeba v roce 2021? Můžete se přihlásit? OK, cítím s váma. Jako já jsem si to zažil taky, akorát prostě trošku dřív. Čili asi znáte tenhle ten příběh, kdy vlastně ten Bitcoin vyletěl na 65, potom spadl na 30 v létě, pak jsme si mysleli, ještě to není over, odepsalo to jenom 55% a víceméně ta věc se ještě opakovala potom na podzim, kdy to vyletělo na 69. Ten příběh s FTX se vám asi připomínat nemusím, nicméně následně vlastně zase na 15,5 a zase to odepsalo 77%. Takže opět Bitcoin je mrtvej, samozřejmě, jako už moc krát předtím. A vlastně je to pořád stejná story a já tomu tady věnuju, se říká, často ti bitcoineři říkají, ty věnuješ strašnou jako pozornost té ceně a to je pravda, ale já si myslím, že je to důležité, protože to je to, co přivádí nejvíc lidí. Já si myslím, že nejlepší marketing Bitcoinu prostě je jeho cena, tak to je, ať chcete nebo nechcete, ale je dobrý se jako vždycky ubezpečit, že jsme si všichni vlastně prošli velmi podobným příběhem. Čili já jsem tady mluvil o nějakých bublinách a když se na ten graf podíváte, takhle standardní graf, tak jako kde jsou ty bubliny, jo? Když tady je vidět jenom ta poslední. Čili ta poslední byla nějakých 69, předtím to je ta bublina, kdy to šlo na nějakých jako 20 a předtím tam máte tuhletu malinkou, to je ta, co šlo na nějakých těch jako 1100 dolarů
A nejvtipnější, že vlastně ta největší bublina, co byla na začátku na těch $32, ta samozřejmě na tom grafu už vůbec není vidět, protože ten graf je lineární, to znamená nějaký pohyb, když to teďka stojí 69 tisíc, tak tam samozřejmě neuvidíte ten pohyb jako ze $2, z $1 na 32, to je na tom grafu úplně irrelevantní. Čili tam to je vlastně ta největší bitcoinová bublina, tam dole, jo. A když se to potom takhle zlogaritmujete, tak vidíte, že ten trend takhle nahoru je vlastně docela pěkný a my vždycky říkáme when in doubt, zoom out, když máte pochyby, které často přicházejí po chybách, že jo, jak říká Marcus Revolta, tak si trošku odzoomujte, abyste jako věděli, že ten trend pro Bitcoin je pořád docela pěkný. Čili já neříkám, že Bitcoin mrtvý, naopak říkám, ať žije Bitcoin. Čili celá tahle ta věc v té přednášce je vlastně kvůli tomu, aby si všichni uvědomili, že tohle to nebyla první bublina, kterou Bitcoin zažil a že patrně si spousta lidí zažila úplně stejný příběh, jako jsem si třeba zažil já. Čili proč vlastně na Bitcoinu vznikají bubliny? Teď bych měl jako nabídnout tu odpověď, proč se to tam děje, že jo? Takže běžný člověk obvykle neví, co si kupuje. On si prostě kupuje Bitcoin, protože Bitcoinu roste cena. A potom panicky prodává Bitcoin, protože mu klesá cena. To znamená co? To znamená, že se chová přesně opačně, než jak by radil ostatním. Protože možná znáte takový ty chytráky, co otevřou ten graf a řeknou vám, tady dole, tady jsi to měl nakoupit a tady nahoře, tady jsi to měl prodat. To vím taky, ty debile. Akorát prostě, když se díváte zpětně na ten graf, tak to jako funguje líp, když na ten graf dopředu nevidíte, že jo? Každopádně ve výsledku potom jako kdyby držet tu zůstanou jenom ti věřící, ano, to je naše tady ta sekta, co jste se všichni přišli, ale skutečně je to tak, že prostě Bitcoin je z velké části samozřejmě o důvěře, jako každý v podstatě peněžní systém a držet to tam potom zůstanou jenom ti lidi, kteří tomu věří a proto pro mě není tak důležitý, jako kam se ten Bitcoin vždycky podívá tam nahoru. Pro mě je daleko důležitější, že ty dna se neustále vytvářejí vlastně výš, jo? Že předtím, když ten kanál mu začínal, Bitcoin byl někde na 3000. Teď Bitcoin spadl na 15,5 a mimochodem nemyslím si, že by se dostal tak nízko, kdyby tam nebyl takovej průser s tím FTXem. Čili já jsem tady věnoval poměrně dost času vlastně ceně, ale pojďme se teda podívat, co je Bitcoin. Já si myslím, že Bitcoin je nejnovější forma peněz. Ale co jsou peníze? Protože to se dostáváme k tomu problému, že když začnete lidem vykládat něco o Bitcoinu, tak zjistíte, že oni vlastně neznají odpověď na tuhle tu jednoduchou otázku, jo? Přijďte dneska domů, zeptejte se rodičů, jako, hele, co jsou peníze? Vysvětli mi, co to je. A budou mít jako velký problém s tím vám to vysvětlit, nebo aspoň to je moje zkušenost. Čili já si myslím, tak jak já to popisuju, když chci jako vypadat chytřejší, než ve skutečnosti jsem, že je to abstraktní sociální konstrukt. Co to znamená abstraktní? Že to vlastně jako do jisté míry jako neexistuje, tam potřeba nějaká míra abstrakce. Sociální, že je to mezi náma lidma, je to nějaká společenská věc. A konstrukt, protože jsme si to nějakým způsobem jako stvořili pro sebe. Ale peníze vlastně jako nic to není. To je v podstatě jenom vynález pro nějaký náš, jako je to komunikační nástroj, nějaký jazyk, vlastně způsob, jakým my komunikujeme hodnotu. A tam je dobrý se zastavit u toho, jako jak fungovaly peníze historicky, nebo když se chcete dostat k tomu, jako co je ten Bitcoin, tak je dobrý při tom orinšpilování a vysvětlování jako říct vlastně, že peníze nejsou takový, jaký jsou dneska, respektive, že se to historicky měnilo. Lidi mají pocit, že se narodili do nějakého světa, kde jsou peníze a že to tak vlastně asi vždycky bylo. A to samozřejmě není pravda, když se trošku ponoříte právě do té monetární historie nebo té historie peněz. Čili dobrý je říct, že na začátku vždycky existoval nějaký barter, to znamená to směňování těch věcí, jakože já přijdu a mám třeba mlíko a vy máte vajíčka, tak si to vyměníme, super, žádný peníze vlastně na to nepotřebujeme, je to jako směna věc za věc. Pak vy přijdete a chcete si něco koupit a říkáte, no tak já bych ti za to dal třeba mlíko, a ta protistrana říkáte blbý, já mám alergii na laktózu, jo. Takže potřebujete nějaký jako jednotný komunikační nástroj právě na to vyjadřování té hodnoty. Takže velmi brzo vlastně ve všech těch kulturách vymizí ten barter. To tam je vždycky jenom strašnou chviličku, protože je právě potřeba nějaký společný komunikační jazyk pro to. Takže se začaly používat takzvané komoditní peníze. Různé kamínky, perly, kakaovy boby, plátno, nebo to, mimochodem to plátno, to se používalo i v českých zemích a myslím si, že právě z toho slova jako vychází slovo platidlo. A mimochodem třeba ti italští obchodníci nějakou dobu používali sůl,
pak šli prostě tam přes nějaký ty hory, trošku zmokli, jo, tak se jim to rozpustilo ta sůl, tak přišli na to, že ona se z té soli se docela dobře odvažuje, jo, ve smyslu, že se v tom dobře počítá, ale když vám to prostě půlka se rozpustí, když někam jdete, tak je to docela blbej udržitel hodnoty, jo. Takže velmi brzo jsme jako lidi přišli na to, že asi docela dobrý by byly drahý kovy, to znamená velmi jako silně se začalo používat třeba zlato a pak někdo vymyslel vlastně nad tím, že by se mohli dělat nějaké jako úpisy, to znáte nějaký základ těch papírových peněz, právě proto, aby se to jako zlato nemuselo nikam přenášet, tak vlastně vznikají nějaký první papírové peníze a z toho potom jako vzniká fiat. Celá ta historie je samozřejmě jako trošku složitější a jako nad rámec této přednášky, ale fiat jsou vlastně jako kdyby budíš peníze, to je přímo ten překlad jako zlatiny a vlastně to znamená, jako že ano, že jsou to jasně peníze, že to jsou peníze s nuceným oběhem, jo, a nejsou ničím krytý. Ale když se navíc jako podíváte, tak ta tradiční hotovost, jako jsou prostě mince, bankovky, kolik je dneska procent jako v oběhu těchto peněz. Jo, je to, myslím, že jsme se o tom bavili s Dominikem Stroukalem, tak říkal, že v České republice je to docela dost, je to něco kolem 12%, ale vlastně pro mě třeba to bylo úplně to největší zjištění, když jsem zjistil, že když otevřu to svoje internetové bankovnictví a vidím tam nějaký zůstatek, tak jsem se zase, začal jsem si pokládat tu otázku, kde jsou ty peníze, kde to leží? A vlastně zjistíte, že nikde, že je to jenom digitální záznam. Jo? A spousta lidí dneska má jako problém s tím Bitcoin jenom digitální, ale ten současný systém už dávno je taky digitální. Konec konců my používáme karty, telefony, hodinky na placení, čili to vlastně jako vůbec problém není. No, a já si myslím, že právě tím výsledkem toho té současné historie, tam to, kam jsme teďka dospěli, je právě Bitcoin. A kdybyste se o tom chtěli dozvědět víc, co se týče té historie peněz, tak doporučuji sérii od Pepi Tětka na kanálu Paralelní polis, který se jmenuje Bitcoin a nestátní peníze, případně Pepovu knížku Bitcoin odluka peněz od státu, kde celá ta monetární historie je samozřejmě rozebraná do daleko větších detailů. Taky dobrá otázka je, často se lidi ptají, jestli jako Bitcoin nemá nějaký problém, respektive jestli Bitcoin může být skutečně penězma. A tam je potřeba se zase zastavit u těch vlastností, které ty peníze musí mít. To znamená, musí být dělitelný. Je Bitcoin dělitelný? Ano, na 100 milionů menších částí, takzvaný Satoshi. Je zaměnitelný ve smyslu, můžete mi vrátit jiný Bitcoin, než kterým já vám zaplatím. Ano, to taky není problém, samozřejmě. Ono teda s tímhle tím je v Bitcoinu jako trošku jako nějaký malej problém, ale do budoucna je v pohodě řešitelný. V tom smyslu, že vlastně vy dneska, když vezmete jako tisícovku, já vám ji dám, tak je mi jedno, kterou mi dáte příště. U Bitcoinu teoreticky jako s tímhle tím ještě může být problém, ale vlastně do jisté míry, nebo z velké části tohle to třeba řeší Lightning Network. Přenositelnost, ano, Bitcoin je velice dobře přenositelný v prostoru i čase, což se právě třeba o zlatě nedá úplně říct, protože když po vás někdo bude chtít miliardu ve zlatě a vy to budete jako různě se snažit dostat třeba do Brazílie, tak ono se to docela špatně posílá po internetu. Jo, takže si myslím, že v tomhle tom samozřejmě ten Bitcoin jako je excelentní nástroj, protože Bitcoin je úplně jedno, jestli ta protistrana stojí vedle mě nebo na konci světa. A je trvanlivý, ano, je, jsem tam se lidi ptají, jestli se prostě nějakým způsobem může něco stát, jako že by byl nějaký globální blackout, vypadly ty databáze a všechny bitcoiny by se ztratily. No, věřte mi, že bychom řešili úplně jako jiný problémy, kdyby byl blackout, na to se dá připravit spíš jako nějakýma konzervama, brokovnicí, nábojema. Jo, já myslím, že by byly úplně jako jiný starosti a hlavně lidsky jako stačí, nebo pro Bitcoinu stačí, když se potom obnoví jako jeden jediný uzel, ze kterého se zase natáhnou ty stavy. Čili trvanlivě je vlastně velice dobře. A splňuje Bitcoin funkce peněz? Zase si je můžeme rozebrat. Je to prostředek směny? Ano, rozhodně ano. Možná jste tady zkoušeli dneska platit. Kdo tady platil Bitcoinem? Můžete se přihlásit. Takže vidíte, jako prostředek směny to aspoň třeba lokálně funguje velmi dobře, ale jsou tady nějaké novinky, jako třeba QR, který to zavedlo prostě v restauracích, ale za to bere dlouho. Takže ano, jako prostředek směny se to dá už dávno používat daleko vlastně víc, než já bych věřil, že dneska, že to vlastně bude rozšířený do takové míry, jako je to dneska. Je to uchovatel hodnoty. Za mě ano, ale tohle je samozřejmě jako sporný téma, protože lidi vám řeknou, jako jak můžeš mluvit o nějakým uchovateli hodnoty, když jako Bitcoin odepsal zase nějakých 70%. A já říkám, to je sice pravda, ale dlouhodobě, když se podíváte na ten graf, tak já teda připomínám, že ten kanál vlastně vznikal v době, kdy Bitcoin stál nějaký 3000 a teďka stojí, kolik dneska stojí, 26 třeba, takže
to není zas tak špatný udržitel hodnoty, ale jde samozřejmě hodně o ten timing, to já přiznávám. A jde samozřejmě o to mít jako nějaký fakt jako dlouhý investiční horizont. Účetní jednotka Bitcoin úplně není. To si pojďme přiznat, že málo z nás, málo kdo z nás asi jako účtuje Satoshi, i když my se tam už s klukama si říkáme, jo, dej mi za to 10 000 Satoshi nebo něco takového, ale to je samozřejmě jako naprostá minorita lidí. Ale jako účetní jednotka třeba velmi dobře funguje na různých jako shitcoinových kasínech, jako kde obchodujete a tradujete tam ty všelijaký tokeníky, tak spousta lidí samozřejmě měří, kolik za to dostane Bitcoinu. Jo? Už je ani tak jako nezajímá, kolik je to dolarově, protože dlouhodobě chtějí mít víc Bitcoinu, takže do jisté míry samozřejmě Bitcoin pro tyhle ty lidi plní tu funkci účetní jednotky, protože je zajímá, kolik vydělají tím posledním tradem Bitcoinu. A asi je taky dobrý říct, když právě se jako snažíte někoho takhle nějakým způsobem jako orange pilnout, jako co to ten Bitcoin je. Existuje jenom v digitální podobě, o tom jsem mluvil. Neřídí ho žádný stát, žádná vláda, žádná centrální banka. Bitcoin vlastně neřídí nikdo konkrétní. Je to nějaká síť, kde se vlastně všichni navzájem lidají. A vlastně, co je asi jako nejzásadnější, jednak ty základní pravidla jsou zapsány v jeho kódu a to nejzásadnější pravidlo aspoň pro mě je, že je ho omezený množství, že je ho 21 milionů. Protože když to někomu vysvětlujete dneska, tak je dobrý třeba poukázat na to, co se v posledních letech dělo právě s těma standardníma fiat měnama, že jich docela přibylo. Někdy se uvádí takový čísla vlastně, že amerického dolaru za poslední 3 roky vzniklo asi jako celých jako 20% toho množství, který teď aktuálně obíhá. Což my přesně víme, že u Bitcoinu se nestane, respektive, že ho přibývá vlastně postupně a že to maximální množství bude 21 milionů. Nějakých jako vlastně, nebo Bitcoin je vyústěním 30 let hledání svobodných peněz, vychází se cypherpunk hnutí, který vzniklo už na konci 70. let. Bylo spousta alternativ jako vlastně B-money, DigiCash, e-gold, vlastně všechny tyhle ty věci ztroskotali na tom, že do jisté míry byli jako centralizovaný. To znamená, že vlastně vždycky tam byl nějaký problém s tím, že tam selhal vlastně ten zprostředkovatel, který vlastně se staral o to, aby ty věci fungovaly. U toho e-goldu to bylo tak, že oni vlastně nad tím zlatem vydávali nějaký tokeny, pak tam naběhla tam FBI, která řekla, kluci, nemůžete si dělat vlastní peníze, na to je federální zákon, a tím pádem těm lidem vlastně zůstali bez ceny tokeny v ruce. A vlastně to řeší až Bitcoin White Paper, respektive Satoshi Nakamoto ve svém White Paperu vydaném 2008, přichází s řešením, který mu dneska vlastně říkáme blockchain, i když ono se to slovo docela začalo hodně jako zneužívat na různý use case, které s ním prostě úplně nedávají smysl, ale ano, bylo to vlastně vyřešení toho problému. A jaký problém to vlastně řeší ten Bitcoin, jo, z té technické stránky? Protože vidím, že sem tam jako někdo mluví dneska o tom, co to jako ekonomicky znamená, ale málo kdo je vám jako schopen popsat vlastně, co to vyřešilo jako po té technické stránce. A je to takzvaný double spending problém. Protože když máte, vy to můžete vyřešit jednoduše pomocí centrálního systému. Tak to v podstatě funguje ve všech bankách dneska. Jak to funguje? Alice chce poslat Bobovi, řekněme třeba 1 dolar, ale ve skutečnosti ta Alice žádný peníze nemá. Jo? Celá ta evidence se vede v bance, v nějaké tabulce, a Alice, když zadá ten pokyn, tak se vlastně udělá jenom to, že v té bance se odepíše od Alice ten 1 dolar a přidá se Bobovi. No a potom se jenom Bobovi takhle objeví na telefonu, že on má ten dolar, ale celý je to samozřejmě zprostředkovaný tou bankou. Čili to je v podstatě jednoduché řešení toho double spendu. Jo. Mimochodem, ten double spend se dá vlastně popsat tak, že já, když mám nějakou hotovost, třeba 1000 korunů, tak ji vezmu, dám ji někomu jinému, to znamená, já tu 1000 nemám a ta protistrana ji má. A ten problém, co vlastně se řeší v tom double spendu, je, že u digitálních peněz tohle to udělá docela problém, protože já, když někomu pošlu peníze digitálně, tak teoreticky si můžu nechat jako tu kopii, to znamená, budeme mít vlastně na obou stranách ty peníze, to znamená, vytvořili jsme ty peníze ještě jednou, což, protože jsou to jenom jedničky a nuly. No a pro peníze tohle to úplně nefunguje, nebo to takhle asi nechcete, aby fungovaly peníze. Čili takhle, že se to zapisuje v té bance, je jednoduchý, protože tam máte toho centrálního správce, který na to dohlíží, ale jak víme, to může být jako spoustu problémů, primárně to začíná samozřejmě v centrálních bankách, ale o tom tady mluvili jiní. To znamená, takhle je to řešení tím tradičním způsobem a jakým způsobem to teda řeší Bitcoin. Když se podíváme na Bitcoin, to řešení pomocí Bitcoinu je, že vlastně takhle tu tabulku si udržují všechny ty uzly v té síti.
Čili Alice, když se potom převádí v ten Bitcoin, tak se vlastně ty stavy obnoví u všech těch uzlů, které se navzájem hlídají. Ve skutečnosti je to ještě trošku složitější, ale já jsem si právě všiml, že když dělám ty Orange Pillovací přednášky a začnu se hodně bavit o tom blockchainu, jak to tam funguje s tím proof of workem, že mi půlka toho osazenstva začíná trošku usínat. Takzvaná, já je vždycky jako ještě odkazuju na to svoje video, které je poměrně oblíbený na YouTube, má jakých jako to asi nejoblíbenější video na kanálu, má skoro 4 milionů zhlédnutí. Co je Bitcoin a jak funguje blockchain, takže doporučuji na tohleto video si kouknout, protože technicky se to samozřejmě tam dá popsat daleko líp pomocí té grafiky. Velmi častý argument je, který se právě bavím s někým, koho se snažím jako na tu myšlenku přivést, tak vám ten takzvaný random no-coiner řekne, ale že to není ničím krytý. A mimochodem má pravdu, Bitcoin není ničím krytý. A vlastně oni se vždycky ptají, tak my máme teďka nějaký fiatový systém, který ty nějakým způsobem kritizuješ, ale chceš ho nahradit systémem, který taky není ničím krytý. Ale to krytí u toho fiatu, nebo respektive to, že tam bylo to zlato, bylo vlastně hlavně z toho důvodu, aby se nějakým způsobem nemanipulovalo s tou peněžní zásobou, aby tam nikdo nemohl přidávat nové jednotky, což se teďka děje. Čili ve výsledku my jsme dávno přišli na to, že my nepotřebujeme ten systém ničím kryt. My potřebujeme, aby byl důvěryhodný. To znamená, hodnota u Bitcoinu je v tom samotném systému. A když si koupíte nějaký Bitcoin nebo nějaký Satoshis, tak si vlastně jenom kupujete vstupenku na to, abyste v tom systému mohli být. Peníze jsou totiž podle mě důvěryhodný účetní systém. A to úplně stačí. Není potřeba to vlastně nijak kryt, pokud bude důvěra v ten systém a pokud on bude hlavně důvěryhodný. Což je přesně to, s čím mají dneska ty fiat měny problém. Jsou pro mě už jsou nedůvěryhodný, protože já nevím, kolik jich bude příští rok. A to je přesně něco, co mi Bitcoin nějakým způsobem zaručuje tím, jak je nastavený, tím, jak je vymyšlený. Samozřejmě, že má spoustu dalších výhod. My můžeme přenášet hodnoty digitálně bez prostředníka. Nelze to vypnout ani zakázat. No, zakázat to jde samozřejmě v tom smyslu, že můžete udělat nějaký zákon, ale jakým způsobem ho budete vynucovat. V Číně třeba vlastně zakázali tu těžbu bitcoinovou a stejně se ukazuje na těch číslech, že ti těžaři tam zůstali. A taky je zakázaný v Číně s Bitcoinem obchodovat. A když potom vycrashovalo to FTX, tak se ukázalo, že nějakých 8% byli vlastně Číňani. Jo. Takže oni to sice zakázaný měli, ale jako vynutit to je úplně jiný problém. Nelze zabavit, nelze cenzurovat transakce. Bitcoinu je úplně jedno, jestli ta protistrana je černoch, běloch, homosexuál, kdokoliv. Vy prostě můžete tu transakci poslat bez jakéhokoliv omezení. Jsou to open source peníze, to znamená, má to obrovský inovační potenciál. Možná jste viděli, co s tím tady jako kdo vymýšlí, jakože jsou tady ty automatický vlastně systémy na točení piva, kde zaplatíte Bitcoinem. Tohle, kdyby chtěl někdo dělat s tradičním finančním systémem, tak by na to potřeboval povolení, potřeboval by nějaký jako speciální terminály. Takhle jsou lidi schopni to doma postavit pomocí nějakého třeba Raspberry Pi. Je to samozřejmě obrovská konkurence bankám, jim se to úplně nelíbí, ale na druhou stranu myslím si, že teď, jak mají různý ty problémy, ty české firmy s tím otvíráním a zavíráním účtů, tak si myslím, že je to primárně dáno spíš tím, že prostě pro ty banky je to nějaká riziková věc, ze kterou oni jako nechtějí úplně mít něco společného, protože prostě pro ně je jednodušší tohleto riziko eliminovat tím, že tam ty firmy prostě vůbec nebudou mít. Ale když se na tím ještě zamyslíte, co se týče jako těch výhod Bitcoinu, Bitcoin třeba umožňuje velmi, jako velmi rychlý transakce pomocí Lightningu. Dneska už to takový není, problém není, když se podíváte na ty jako okamžité platby. Nicméně, já si pamatuju ještě, když provedete nějakou standardní transakci, třeba ve čtvrtek před Velikonocema, tak ještě pár let zpátky si pamatuju, že vlastně pátek, sobota, neděle, pondělí se nic nedělo a v úterý ty peníze přišly. A já jsem si vždycky říkal, to se jako vypíná ty servery na víkend, jakože ty stroje si potřebují odpočinout, jo, nebo proč to tam není hned. Jo? A tohle to už se jako výrazně změnilo, ale pořád je to tak, že třeba mezi bankama tohle to může být problém. Ale co je asi ještě možná zajímavější, je ten mezinárodní transfer peněz. Protože poslat peníze dneska na Slovensko není takový problém. Do Ameriky už si možná nějaký ten den počkáte, ale zkuste poslat peníze třeba na Filipíny, jo, nebo do Thajska. To znamená, pro tyhle ty věci a pro to získávání těch takzvaných remitencí je to samozřejmě jako velmi zajímavá věc. A samozřejmě banking the unbanked, to znamená třeba v Africe to má samozřejmě jako velký potenciál, protože jakým způsobem se tam dostanou banky, když to řekněme pro JP Morgan, to asi není úplně třeba nějaká bonitní klientela. Jo. Čili a ještě v poslední době
je to pro mě jako velmi jako jednoduchý tu informaci prodávat právě přes tu inflaci. Teď, když všichni vidí, že ta inflace jako skutečně dorazila, tak je určitě dobrý při tom orange pillování jako vytáhnout tenhle ten argument, jakým způsobem se znehodnocují ty peníze a že Bitcoinu je prostě ta monetární inflace nastavená naprosto přesně. Samozřejmě ten protiargument vždycky je, no jo, ale taky se to neototilo, taky to spadlo o spoustu procent. A to je pravda a já vždycky musím říct, ano, ale počkejte si, u Bitcoinu je prostě potřeba mít ten dlouhodobý investiční horizont a hlavně, ona stejně zase přijde ten okamžik, kdy ty centrální banky budou muset otočit, jim nic jiného nezbyde a zase prostě do toho systému natisknou další peníze, což prostě Bitcoin z podstaty neumí. Čili, kdybych měl říct, jak kdyby ten zhrnout ten orange pilling, jako jak to teda prodávat, protože tahle ta celá moje přednáška je vlastně o tom, jak já se celou dobu snažím orange pilovat, co nejvíc lidí to jde, tak bych to zhrnul takhle. Strašně vlastně závisí na tom, kolik máte času taky, ale hlavně nikomu nic nevnucujte. Já se snažím o tom nějak mluvit, mám o tom nějaký YouTubeový kanál, ale nikomu to netlačím. Už se mi mockrát stalo, že jsem se potkal s někým v hospodě, kdo prostě říkal ne, nesmysl, hloupost. Tak máte pár argumentů a když vás to pak přestane bavit, tak se s ním jako nutně nemusíte pohádat. Jo? Mně už se to párkrát stalo, že jsem se s někým dohádal v hospodě, pak jsme oba dva jako naštvaně odešli a nemá to ten význam. Jo? Respektive tak tímhle způsobem to neprosadíte. Dle času vybírejte zásadní argumenty. Já vždycky na tuhle tu přednášku mám relativně dost času a proto se jako snažím vypíchnout ty věci, které jsou podstatné. Prostě podle mě nemá smysl začít jako někoho se dostat jako na tu myšlenku ho navnadit tím, že řekne, že jsou to decentralizované peer-to-peer peníze. Jako tomu nikdo nerozumí, jo? A proto je ta přednáška třeba postavená tak, že začíná tou cenou, protože se každý stotožní s tím problémem, že do toho nasypal nějaký peníze, no a teď to má trošku znehodnocený. A když jako přiblížíte ten příběh, že vám se to stalo taky, tak se to určitě jako, řekněme, celý líp prodává ten příběh. Je dobrý něco málo darovat. To mám vyzkoušený, že když prostě někomu nainstalujete tu peněženku, teď je to třeba dobrý s tím Bitlify, že vlastně mu přijde i ta SMSka, tak někomu něco pošlete, a on už jako trošku zainteresovaný do toho, už si jako sem tam sleduje, kolik ten Bitcoin teďka stojí a co to dělá a možná ho jako napadne, jako co to vlastně umí, co to pro něho může znamenat, jak se posílá ta transakce, prostě takzvaný to get of zero a dostane, ten člověk potom má tu takzvanou skin in the game a je to pro něho prostě úplně něco jiného, než když o tom sem tam slyší v hospodě. Protože když si sebou potom nosí třeba tu 10 korunu a dívá se, je, teď je to za 9 korun, už to padá, je to za 6 korun, no, tak to už je v háji. A najednou je to za 19 korun, za 20 korun. Říkám, to možná, kdybych to měl víc, jo, začne o tom přemýšlet samozřejmě úplně jinak. Čili vyzkoušejte takhle onboardovat lidi pomocí Lightningu, můžete jim nainstalovat Bitlify, Wallet of Satoshi, Phoenix bych řekl, až nějakým třeba nějakým pokročilým uživatelům. Jo, přece jenom je to trošku už jako náročnější. Teďka právě pro ten onboarding si myslím, že je nejlepší právě něco, co vlastně je teda custodial samozřejmě a má to svoje limity, ale řekněme, že pokud ten člověk tam neponese celý svoje životní mění, bude tam mít 2-3 tisíce, tak si myslím, že to je úplně v pohodě. Nebo bývá dobrý dárek, třeba Trezor s trochou Bitcoinu. Jo? Ono už je to samozřejmě víc peněz, ale už se mi historicky stalo, že jsem to dal svýmu kamarádovi na svatbě, nedal jsem mu peníze, on teda o Bitcoinu úplně tolik nechtěl slyšet, ale prostě prachy nedostal. Dostal Trezor a měl tam něco málo Bitcoinu a vlastně to zafungovalo velice dobře, protože pak se mě na to začal ptát a vlastně on dlouho na ten Trezor vůbec nechytil, jo. Ale v okamžiku, kdy Bitcoin potom začal trošku růst, tak se začal doptávat, no a teď jako štosuje saty, nakupuje pravidelně, jo. Udělal jsem z něho Bitcoinera tady tím jako lstivým způsobem. Takže samozřejmě je to trošku nákladnější cesta to udělat, není to úplně pro každého, abyste tady rozdávali Trezory, jo, to musíte jít k Trezoru. A tam možná si nějaký ve slevě třeba můžete koupit, ale určitě si myslím, že to je jako výborný dárek. Meetupy, o tom konec konců tady za chviličku budeme mluvit, jak vlastně uspořádat ty lokální meetupy, protože prostě pro tu komunitu si myslím, že je strašně důležité, aby se potkávala, aby vlastně ti lidi v těch městech viděli, že v tom nejsou sami, že skoro všichni jsou 50% ve ztrátě. Takže to je určitě dobrý jako sdílet to společné utrpení, ale hlavně je to samozřejmě o tom, že ti lidi se potom znají, baví je to, mají společný téma, můžou spolu třeba vexlovat. Čili nějaký lokální komunity, ale samozřejmě tyhle ty věci podporuje hodně i Bitperia.cz.
A my to vlastně z Bitcoin Tour teďka děláme taky. Kdybyste třeba chtěli uspořádat nějaký lokální meetup ve svém městě, tak se nám můžete ozvat na bitcointour.cz, ale budeme se o tom tady ještě hodně bavit v té panelové diskuzi. A samozřejmě, že při těch snahách přivést někoho do Bitcoinu jsou ještě nějaké jako specifické skupiny. To jsou právě ti skeptici. Tam bych se vrátil k tomu, že jako nic jim nevnucujte, když nechtějí, ale taky jako docela dobře na ně funguje to, že se sem tam jako připomenete ve smyslu, když to jako trošku pumpne nahoru, tak řeknete, no už nám to asi stoupá, ale zase nejlíp funguje to, když jim zase trošku toho Bitcoinu pošlete, řekněte jim, hele, ty jsi mě tady pozval na oběd, tak já ti to vrátím v Bitcoinu. To je jako samozřejmě těžká skupina. Podobně ti boomři, ti o tom taky moc nechtějí slyšet, protože jsou zvyklí na jiné věci. Tam se mi zase osvědčilo to vysvětlovat jako pomocí zlata, protože oni třeba historicky do zlata něco zainvestováno mají a taky je docela dobrý připomenout vždycky jako měnovou reformu v roce 1953, protože tam všichni ví, co se s těma penězma stalo tenkrát z těch boomrů, takže dobrý je trošku připomenout tímhle způsobem. Pro cizince to může být zajímavá věc, jak dostávat vlastně peníze zpátky k sobě domů. Jsou tam nějaké specifické skupiny, které jako prostě každý má trošku jiný zájmy a jde o to vybrat to tak, aby to sedělo do toho jeho, řekněme, use caseu. Dneska už je to daleko lepší s těma zdrojema, to znamená, je spousta knížek, podcastů, videa. Je dobrý asi jako každý odkázat na to, co mu vyhovuje. Já znám spoustu lidí, kteří nebudou sledovat videa na Bitcoinovém kanálu, protože je to nezajímá. Spíš jsou knížky. A naopak znám spoustu lidí, kteří nechtějí číst knížky a ty posílám třeba na Pebovy podcasty nebo na svoje videa, abych si přihřál svou vlastní polivčičku samozřejmě. Ale samozřejmě super všechno, co napsal Dominik Stroukal, Pepa Tětek a všechny knížky o Brains Publishingu. Jak říkám, každý má rád ten zdroj jako jiný. Ten důvod, proč třeba vznikl Bitcoinový kanál, je, že v té době už knížky existovaly. Ale já jsem chtěl to jako nějakým způsobem spopularizovat, protože vím, že spousta lidí sleduje ten YouTube, krátký videjka a najednou jsem jim skočil do toho feedu a za půl roku to byli bitcoineři. Takže. Já ještě bych upozornil na jednu věc a to pozor na konspirační teorie. Sem tam do toho míchá věci, které v tom vůbec nejsou. Jo, já nemám rád moc takový ty jako vyhrocený scénáře o tom, že celý svět jako, chce řídit World Economic Forum a za půl roku už nám zakážou maso a budeme jíst brouky, jo, nebo že teďka vzniká prostě BRICS a ten ovládne celý svět, protože dolar skolabuje už příští rok. Jako většina těch věcí jsou často nesmysly sdílený různýma pofidérníma médiama, takže já vždycky se snažím, nebo doporučuji všem, držte se, jako buďte věcní v tom, co Bitcoin skutečně je a nemíchejte do toho, že celý svět řídí nějací jako maličtí židi z Wall Streetu, protože to není pravda. Jo. Židozednáři, tak to jsem chtěl říct. Rád bych to zakončil, vždycky je dobrý to zakončit něčím takovým jako moudrým, takže já mám rád tady ten citát od F.A. Hayeka. Nevěřím, že bychom ještě někdy měli mít dobré peníze, dokud si je nevezmeme zpět z rukou státu. A dovolím si, přátelé, nakonec shameless plug. Mám tady deskovku a jiný merch na FXpu. Rád vám to podepíšu a jinak vám strašně moc děkuju za pozornost. Díky.